Není. Skype není Patrik Maliterný. Ne, to není Patrik Maliterný. Patrik.maliterný 2. No. No, nebo To takhle. není e-mail. Cože? To je Skype. Cože? A nic, za tebe teď nikdo nemluvil. A nic. Bla, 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 bla. No, kdyby tam dám hádám. Hádanku, hádanku, hádanku. Co? Takže řeknu. Tady řeknu, jo? No. Kdo nalenul Minecraft a jaký verzi hrajem? Od typu Noč. odpověď posílejte na e-mail a dám na janko@seznam.cz. Hej, já vím, noč. Patriku, co jí zkazíš? Sorry, to není noč. Je to noč. Jo, aha. To je debil. Tak to je jedno, ještě zkuste tam toto druhý. Tu druhou otázku. Nočák. A když tak naše přesky Patrik přestího Minecraftu je trik 350, moje je Janko dohromady. Jsme tam a moje přezdívka Jukováček Thompson. Kdybych vám chtěl učit o Patriku. Tak jo, víte co? Nashledanou, uvidíme se na dalším videu. Čus, bus, autobus. Čus, bus. Čau. Paradadadadadadada, pe.